Jsem kuchařkou bezdomová v organizaci Jako doma a snažím se, abych nebyla neviditelná. Baví mě vařit s nima, s holkama, baví mě povídat si s holkama, baví mě zjišťovat prostě nějaký nový recepty. To, že jsem nakreslila jeden komiks, neznamená, že jsem nějaká komiksová profesionálka. Byla to vlastně jenom soutěž na denním centru Naděje. Takže si to můžu dělat podle svýho. Takže vlastně žádný, jako nebylo tam nějaký specifický zadání, jenom prostě příběh z ulice. Chtěla bych lepší život prostě pro lidi, jako jsme my. Aby k nám nebylo lhostejný a ještě dřív, než nás začnou odsuzovat, aby se zamysleli sami nad sebou. Nemůžeš soudit knihu podle obalu, prostě pokud nevíš, co v ní je. Sice jsem člověk, který jí maso, jako, a asi bych to neměla říkat prostě, ale ty zvířata prostě by mohly mít lepší podmínky, jako k tomu prostě, když už dobrý, jo jasně, zařízení prostě bude z nich steak, ale to neznamená, že se k ním musíme chovat jako opravdu k dobytku. To, že zvíře nemluví, neznamená, že nemá duši.